Tak otvírám diskuzi po našich dvou úžasných příspěvcích. Má někdo první otázku nebo komentář? Já bych začala, pokud ne. Rozmyslete si, prosím, na co byste se chtěli dál zeptat. Já bych se zeptala první Milana Štefance, když mluvil o té likvidaci těch malých obchodníků, jestli existuje nějaký vzor, nějaká vzorová země, ve které funguje nějaká legislativní ochrana proti likvidaci těch malých prodejen s potravinami od malých obchodníků obecně. Já za ten dotaz moc děkuju, protože takřka všechny země západní Evropy, vlastně i střední Evropy, jsou na tom z hlediska legislativní úpravy lépe než Česká republika. Snad jenom, myslím si, Řecko nemá příliš velkou regulaci nákupních řetězců. Když se asi nejdál z hlediska nějaké regulace nákupních řetězců zašlo Norsko, když si norská vláda zpracovala, jaký dopad mají ty řetězce na místní živnostníky, distributory, producenty na konci 90. let, tak dospěla k tomu, co jsem tady říkal, jak to vlastně působí na ty řetězce, na ty producenty, a ona v roce 99 svým vládním dekretem zakázala výstavbu všech hypermarketů větších než 3000 metrů čtverečních na 5 let. A těch 5 let vlastně se tam skutečně nic takového nepostavilo a po dobu těch 5 let se připravovala celkem přísná legislativa toho, za jakých okolností, kdy a kde mohou potom řetězce podívat. Když se podíváme třeba do Francie, do Holandska nebo i do Rakouska, tak tam vidíme, že buď na celostátní úrovni nebo na úrovni třeba spolkových zemí, Rakousko a Německu, tak jsou velice přísné regulace z hlediska třeba velikosti těch řetězců, do toho rozhodovacího procesu jsou zapojeny spotřebitelské svazy, hospodářské komory, například řetězec, když chce postavit někde svoji prodejnu, tak si musí nechat zpracovat výzkum, který vlastně prokazuje, nebo kterým říká, jaké zboží bude prodávat a jestli tím může narušit konkurenci v tom daném místě nebo ne. Funguje tam vlastně úplně jiný systém toho, jak se tyhle řetězce staví. Některá třeba holandská města to mají upraveno tak, že není to, že přijde řetězec do města a řekne, vy tady máte krásný park a já tam chci udělat parkoviště ke svému hypermarketu. Ale naopak je to, že město si spočítá, jaká je kupní síla obyvatelstva, najde si, vytipuje si nějaké lokality, většinou jsou to nějaké lokality, kde je ekologická zátěž, nějaká průmyslová fabrika, stará skládka, a vypíše něco jako výběrové řízení, řekne, ano, tady můžete postavit nákupní centrum, ale za těchto jasně daných podmínek, některý případ třeba i určí, jaký sortiment může prodávat, aby to nezlikvidovalo jiné už tam fungující jinou fungující síť obchodu, a dá to vlastně tomu řetězci, který nabídne nejlepší podmínky, právě třeba, že odstraní ty staré ekologické zátěže. To jsem mluvil pořád o západní Evropě, ale třeba i v Polsku se mají jeden zajímavý vlastně zákon, který říká, že řetězce od určité velikosti, teď si to číslo nepamatuju, myslím, že to bylo od 1500 metrů čtverečních, tak musí mít souhlas obce k tomu, aby ten řetězec mohl být postaven, a to i v případě, že se nestaví na obecním pozemku, že se staví na soukromém, a v případě, že to myslím na 3000 metrů čtverečních, tak dokonce krajské samosprávy. Ono to na první pohled zní jako banalita, ale v České republice je řada příkladů, kdy vlastně supermarkety a hypermarkety jsou stavěny i přesto, že ta obec, na jejímž území ten supermarket se má stavět, s tím nesouhlasí. Ale ten soukromý, nebo ten řetězec většinou skrze nějakého developera si tam koupí pozemky a de facto postavení obce v nějakých těch povolovacích procesech paradoxně je menší než třeba občanských sdružení. Ale obec je ta, která nese ty náklady, takže když se někde postaví velký supermarket a hypermarket, obec sice dává nesouhlasná stanoviska, která ale nemusí být respektována, ale v momentě, kdy tam vzniknou dopravní komplikace, kdy se prostě musí stavět třeba mimoúrovňové křižovatky a podobné věci, tak pokud ta obec tomu nedotlačí toho investora, tak to musí dělat vlastně na veřejné náklady a z veřejných peněz a vlastně z peněz daňových poplatníků. Ono v takhle extrémní podobě to vlastně je jenom v některých menších obcích, ale velice často se to dělá tak, že v momentě, kdy za veřejné peníze, někdy třeba z evropských dotací, se postaví různé obchvaty měst, veřejné komunikace, no a supermarket si vedle toho koupí pozemky a postaví si tam ten svůj obchod, a vlastně veřejnou komunikaci, která měla třeba zrychlit dopravu,
tak využívá jako svoji obslužnou komunikaci, čímž už uspořil a vlastně ta jeho investice byla dotována z veřejných peněz. Takže v Polsku třeba takováhle věc není možná. Tím nechcou idealizovat, samozřejmě je možné uplatit samosprávu i krajskou samosprávu, ale zase je to nějaký způsob toho, jak občané vlastně mohou třeba skrze své volné zastupitele minimálně na té úrovni samosprávy tohle ovlivňovat. V České republice nic takového vlastně nefunguje. Jediný zákon, který u nás reguluje řetězce, tak je zákon, který v takovém krátkém období, kdy vlastně levicové strany měly většinu v parlamentu, tak prosadili zákon o regulaci tržní síly. Je to ten zákon, proti kterému většina pravicových stran neustále útočí a chtějí ho zrušit, protože údajně omezuje volný trh. Naposledy s tím přišel Vít Bárta, který řekl, že pomůže českým potravinám tím, že zruší regulaci hypermarketů. Dál už to nevysvětloval. Tento zákon, přestože je nedokonalý, má spoustu věcí, tak aspoň trošku se snaží narovnávat některé vztahy mezi těmi dodavateli a těmi distributory. Jak funguje to, jak prodáváte řetězec? No, většina lidí si pořád představuje, že řetězec funguje jako normální obchodník, akorát že velký. To znamená, že vy vyrábíte těstoviny, přizvá mi supermarket, řekne, dodejte mě těstoviny, zaplatí vám za ně a prodává to. Takhle to vůbec nefunguje. Jednak většinou ta budova, ve které třeba prodává různé Tesco nebo podobné řetězce, tak třeba ani nepatří tomu Tescu. Patří to nějakému developerovi. Je to z toho důvodu, že až za 20 let, za 30 let ta budova už bude stará, tak ten řetězec odejde a zůstane tam nějaké SROčko, které se rozpustí, zruší a třeba na veřejné náklady se ta budova bude muset odstranit, protože je to dost nákladné. Z Brna už máme tuhle zkušenost, že řetězec Albert takhle prostě si postavil na druhé straně silnice novou budovu a tu starou právě nechal a město ji asi za 8 milionů muselo nějak obnovovat, aby se tam vlastně nescházeli narkomani. No a vy, když se chcete dostat do toho řetězce, tak většinou ty podmínky jsou. Ne, že vám řetězce zaplatí za to, že tam dodáte ty těstoviny. Vy zaplatíte řetězci za to, že můžete dodávat. Vy mu zaplatíte za to, že se to vaše zboží, takzvané zalistovací poplatky, bude prodávat třeba ve výši očí. Vy si zaplatíte, a je to podmínkou té smlouvy, jinak vám to ty vaše těstoviny nevezme, vy si zaplatíte 3 ochutnávkové akce do roka, vy si platíte tu reklamu, kterou dostávají lidé do schránek, a vy také v případě, že se to zboží neprodává, tak si ho musíte odvést. Někdy je to ještě tak, že si ho třeba musíte dovést, sám si ho vyložit, aby ten řetězec nemusel vlastně mít na tohle vlastní zaměstnance. Z čehož plyne, že vlastně na trh těch řetězců se dostanou pouze velcí dodavatelé, velcí hráči, protože pro nějaké malé producenty ty podmínky jsou nesplnitelné. Nehledě na to, že právě třeba do zavedení toho zákona o regulaci tržní síly, který to trošku upravuje, tak splatnost faktur za to zboží byla třeba 3/4 roku. Takže vy jste tam dodali zboží za 500 000, řetězec to během měsíce prodal, ale zaplatil vám až za 3/4 roku. Takže vy jste jako malý producent de facto bezúročně financoval ten řetězec a sám jste si na to samozřejmě bral nějaký úrok úvěru banky, který byl úročen normálně. Takže ty mechanismy, jak řetězce regulovat, tak jsou známy. Když se podíváte na stránky, které provozuje naše občanské sdružení Hyper.cz, tak my tam máme i zpracován nějaký model, nějaké třeba legislativní návrhy v rámci České republiky. V české legislativě zatím asi největší páka na to, jak regulovat řetězce, tak není ani tak ta ekonomická, protože u nás třeba vláda, i kdyby chtěla, jakože nechce, tak nemůže zakázat výstavbu hypermarketu, ale ten regulační nástroj mají obce. Takže obce, když si vytváří územní plán vlastně nový se dělá v Praze a v Brně, ta situace je úplně stejná, že se to vlastně zastavilo, protože nikdo nečekal z těch, kteří ho zpracovávají, že tolik občanů ho bude chtít připomínkovat. Ale v těch územních plánech ty obce mají možnost říct, my tady chceme tolik hypermarketů, my chceme hypermarkety na těchto lokalitách, na těchto ho nechceme. A je to vlastně asi nejsilnější nástroj, jak to dělat. V momentě, kdy už někdo má někde soukromý pozemek a je tam možnost podle územního plánu stavět hypermarket, tak přestože se obce mohou účastnit povolovacích procesů, občanská sdružení a podobně, podávat žaloby, odvolání, tak už ty mechanismy jsou příliš slabé. Děkuji. Jako můžu, jo. No, já jsem tady vyslech, přišel jsem pozdě, ale vyslech jsem přesto teda řadu jako otřesných údajů, že jo.
A na to je základní prostě otázka, co s tím dělat, co s tím jako můžeme dělat. Já bych řekl logicky, že první takový malý krůček je, aby se o tom lidi dozvěděli vůbec. Jo. Nikoli tady těch 30 lidí, jo, ale širší veřejnost. To znamená, jestli třeba tito dva pánové, kteří jsou zasvěceni a vědí to a asi by si to i troufli jako říct veřejně, jestli mají přístup do médií nebo jaký mají s tím zkušenost. To je přeci první krok. Já si myslím, že absolutně minimální. Víte, ono se to nechce slyšet. No to je mi jasný. Jo. Takže jde spíš o to, jestli nevyužít IT technologie, internet a tak dále, alternativy občanů, to, tam to jde, ale to je tak asi všechno. Já bych si teda možná neskromně dovolil říct, že my ten přístup do médií s tím tématem máme. Děláme i vzdělávací pořady jak pro odborníky, tak pro střední školy, pro vysoké školy. Ty informace se šíří a myslím si, že i ten postoj veřejnosti se výrazně změnil. Skutečně na konci 90. let, kdy se v nějaké obci, městě otvíral supermarket, hypermarket, tak politici přestříhávali pásky a byla to nějaká věc, kterou ti lidé vítali. Podle výzkumu z poslední doby, které byly dělány nad celou Českou republiku jako reprezentativní výzkumy, tak přes 80% občanů už je proti výstavbě dalších supermarketů a hypermarketů. Je to proto, že vlastně takřka v každém městě už tyhle řetězce jsou a v momentě, kdy lidé mají 3-4 supermarkety ve městě, tak už si toho parku váží víc, než v momentě, kdy tam neměli žádný. Takže ten postoj se změnil, já myslím, že i v médiích už se i v těch běžných víkendových rubrikách mainstreamových magazínů píše o tom, jaké nekalé triky řetězce používají, jak to likviduje zemědělce, i takové silné lobbystické skupiny, jako je třeba Agrární komora, tak tlačí na to, aby se řetězce regulovaly. Jediný, takže myslím, že tady ty informace jsou, už nejsou ani tabu, už jsou sdíleny i veřejnosti. Já jezdím takhle po různých obcích a městech, kde si mě zvou zastupitelé samospráv a de facto se ptají, co můžeme udělat pro to, aby se nám tady ten supermarket neudělal. Problém je, že jednak ty možnosti legislativní participace občanů a obcí na tom povolacím procesu je malá. Prostě to, že obec nemůže rozhodovat, co se bude stavět na jejím území, je podle mě katastrofální a to, že existují snahy občanů, existují teda snahy politiků vyloučit možnost občanů se na tomhle podílet, což bylo jedno z demokratických práv, které vlastně bylo do zákona dáno na začátku 90. let a od té doby neustále jsou pokusy občanská sdružení a veřejnost z těch rozhodovacích procesů vyloučit. Tak to je druhá věc. No a pak samozřejmě to, co asi bychom mohli brát u jakéhokoliv jiného tématu, že to, že ještě o něčem píší média, že to ještě vnímá veřejnost, tak se jako nepřenáší do těch nejvyšších špiček politiky a to asi řeší všechny podobné iniciativy, jak udělat ten přenos, protože zvlášť u třeba současné politické reprezentace, která je de facto imunní k čemukoliv, k médiím, k občanským protestům a podobně, tak myslím, že ještě nikdo moc tohle nevymyslel. Ale aby to neznělo tak pesimisticky, myslím si, že existují i obranné mechanismy, které třeba proti tomuhle vznikají. Nebudu tady dělat, nebudu říkat ten název, aby to nevypadalo, že dělám nějakého dealera nebo propagátora nějaké konkrétní sítě, ale třeba v Brně vznikla maloobchodní síť vlastně z těch malých obchodů, kteří jsou jako českých vlastníků, někteří jsou patrioti, jak říkají moravských vlastníků. Ale jedná se vlastně o malé samoobsluhy, většinou velikosti třeba 200 až 400 metrů čtverečních. Oni založili jednotnou síť, která funguje na principu trošku franšízy, to znamená, že vlastně je tam nějaké společné logo, mají společnou třeba trošku propagaci, ale de facto každý ten obchod si může vybrat, jaké zboží prodává, jaké nabízí a podobně. Výhoda tohodle zesíťování těch několika set prodejen je v tom, že když oni třeba dělají společnou, že dělají společné objednávky. To znamená, že vy máte malou prodejnu velikosti 50 metrů čtverečních, tak nejdete do tří mlékáren a z každé si neodvezete dvě flašky mlíka. Ale děláte to společně s těmi ostatními, můžete dostat množstevní slevy a tím vlastně i můžete zajistit pestrost toho sortimentu, takže třeba nabízíte tři mlíka plus jedno biomlíko v malé samoobsluze. A navíc se tyhle malé prodejny orientují na, oni tomu říkají takzvané taškáře, tedy na lidi, kteří chodí nakupovat pěšky, což je rozdíl od supermarketu a hypermarketu, že v nich 66% lidí nakupuje pomocí automobilové dopravy, takže oni se vlastně snaží být ty prodejny postaveny tam, kde jsou nějaká sídliště nebo obytné zástavby.
Problém je, že vlastně, jak jsem říkal, 85% třeba trhu s potravinami ovládají tyhle velké řetězce a oni v dnešní době přemýšlí, jak expandovat. A jediný, kam se dá ještě expandovat, je tak je vlastně zlikvidovat tyhle sítě, které nefungují jenom na jižní Moravě, ale fungují třeba v severních Čechách, jižních Čechách a podobně. A proto třeba některé vlastně řetězce vytváří takzvané nové modely, dřív to bylo Delvita City nebo Texco Express, tedy těch malých prodejen, které vlastně jsou postaveny na podobné mechanismu a které chtějí obsadit ještě ten poslední segment trhu, který mají ty nezávislé prodejny. A v momentě, když se tohle jako vlastně pustí, tak pak tady skutečně se můžeme dostat do stavu, že tady bude 5 nadnárodních korporací a člověk se bude moct vybrat mezi tím, jestli jde nakoupit do Kauflandu nebo do Lidlu, což vzhledem tomu, že to patří stejnému majiteli, vlastně už není ani úplně alternativa. Já jsem možná zeptala na nějakou pozitivní vizi v zemědělství. Je třeba družstevnictví tou alternativou? Mají zemědělci podobnou možnost se vydat nějakým pozitivnějším směrem? Tak určitě právě družstevnictví je jedna z těch forem, která by mohla významným způsobem ovlivnit, ale i ten konec, to znamená toho koncového zákazníka. My máme celou řadu velmi úspěšných modelů družstevních obchodních sítí v Evropě, ale ono to není jenom o té obchodní síti, tady je to o té takzvané vertikální struktuře, to znamená od pole a od stáje až po vidličku. A to funguje velmi úspěšně, protože pokud jsou to výrobci, částečně sami spotřebitelé, participují na zpracování, mají zájem na kvalitě, tak pak to opravdu funguje. Takový Arla Food, to je nadnárodní vlastně družstevní společnost, která se zabývá zpracováním mléka, dneska už v 70 zemích světa, ale podstata je malý zemědělec dánský. Takže máme ty příklady, funguje to, my k tomu musíme uzrat, abych to tak nazval. Prosím. Já bych měl ještě doplňující otázku. Protože snad se někdy dostane k moci sociální demokracie. Jakou máte zkušenost, nebo jaký má ona vztah k té oblasti zemědělství a potravinářství? Přiznám se, že ty programy teda moc nečtu, asi většina lidí to nestuduje, navíc se obecní, myslím si. Já jsem mě zkušenosti, když se pojím na tu komunální úroveň, tak tam de facto snad kromě strany zelených, já to nejsem ani člen, ani nějaký velký příznivec a podporovatel, tak do podpory těchto řetězců byly zapojeny všechny politické strany. Sociální demokracie, ODS, lidovci, protože tam skutečně velice často se jednalo o korupční kauzy. Na té celostátní úrovni, jak jsem říkal, ten zákon o regulaci tržní síly vlastně navrhla sociální demokracie, zpracovatelem byl pan Hašek, jihomoravský vlastně hejtman, který zároveň, nevím jestli ještě, ale byl tehdy stínový ministr zemědělství, takže vlastně navrhoval tenhle zákon a prosadil. A vím, že minimálně ve veřejných prohlášeních se velice tímhle jako tématem zabývají a o potřebě regulace supermarketu a hypermarketu mluví. Ale vlastně jediná faktická činnost, kterou v tom udělali, tak byl tenhle zákon, který ještě je do značné míry bezzubý, protože se říká, co by se nemělo a co by se mělo, ale nějaké sankční mechanismy tam příliš nejsou, takže to spíš taková jako deklarace, než jako nějaké pokuty tam jsou, abych tomu nekřivdil. Takže asi tohle a na té komunální úrovni třeba my z Brna nebo já z Brna nebo z Jižní Moravy, kde vládne de facto sociální demokracie, tak je největší propagátor výstavby dalších velkých nákupních center a s odůvodněním, že občané to chtějí a že musíme jít vstříc občanům a podobně. Což jinak odporuje těm výzkumům, které jsou dělány a navíc samozřejmě ty zájmy tam budou asi jiné, ale to je na jiné povídání. A v oblasti zemědělství existuje nějaká naděje? Naděje existuje samozřejmě vždycky. Já si myslím, že když se podíváte do politických programů, tak snad kromě ODS, kde si nevzpomínám, že by se něco týkalo rozvoje venkova a zemědělství, to mají všechny strany. Ale ta pravda, a
ta skutečnost je potom opravdu vysoce rozdílná. Nám se třeba stalo to, já bydlím na Dobříši, žiju tam opravdu už dlouho, já tomuhle prostoru říkám středočeské pohraničí, protože tam, kde jezdil autobus pětkrát denně, tak dneska jede jeden rád jeden večer. Řada lidí se skutečně má problém už dneska dostat do práce. Ztráta té obchodní příležitosti na venkově, to je katastrofální, protože ty lidé opravdu jsou donuceni dojet si do nejbližšího supermarketu, protože už dneska nemají kde nakoupit. No a to další s tím souvisí. Doktor, škola, školka a tak dále. Ten boom těch venkovských škol, to byl holý nesmysl, ale prostě my jsme si to museli prožít na vlastní kůži, že? A tak dále. No a protože se trošku máme taky zabývat jaksi tou veřejnou službou, tak tohle to do ní skutečně patří. Jestliže člověk nemá vytvořeny ty základní podmínky, to znamená, nemá ty základní potřeby moderního člověka, no tak se z toho venkova prostě zákonitě odstěhuje, no a pak se nám venkov vylidňuje, stárne a za chvíli tam budou jenom ty opuštěné vesnice. Je to dost smutný pohled a můžu vám říct, dneska jsem zrovna dopoledne byl v Jezerním v Telně, což býval svého času mohutný zemědělský podnik. A kdybyste viděli tu totální devastaci těch provozů, to nemá obdoby. Tam to vypadá, jako když tam skutečně prošla fronta. No. A nejsou tam žádné pracovní příležitosti. Takže ty lidi zákonitě půjdou tam, kde seženou práci. A na té farmě, kde už nic není, to určitě nebude. Slyšíme vás, Patrik. Jo, slyšíte mě, víc. Ten pán totiž, to je, já ho neslyším vůbec. Nečirávejte ten mikrofon, to vole pánu Černý. Jinak je to civilizace, je to, že jak si rozumí. Já jsem sedlák tady z toho pohraničí, jak říkáte, od Ústí nad Labem. No a my jsme se vzpomněli na jednu maličkost. Že byly tady družstva Západní republiky a bylo jich 10 tisíc a dělali elektriky. Ten Fajrábent je známý, čili budeme dělat taky tento elektriku, máme na to český bambus. Budeme dělat taky elektriku, kde pak ten od toho stydlingu, to chlazení, slovo je zadarmo vyplývání barátů. Pochopitelně teď odchází ten prezident, který zakázal zestěňování v Čechách. Říkal, že to neodpovídá tržnímu způsobu. Ale my jsme všichni drželi pusu, protože to je jasný. Takže družstva nejsou na vesnicích, jsou to takzvaná družstva vlastníků, který čeká, až přijdou lidi, kteří buď to rozhodnou, že tam postaví dálnici. A jinak do té doby, 20 let, je ten pozemek neobdělán. Takže když se tímhletím zamyslíte, tak to nechte na nás, protože vy už nic nevyřídíte, protože mladí lidi tam nebudou, když tam nebudou pracovní místa. A teď si představte, že vyšel zákon, že do 15 let musí vyměnit všechny kotle, kterých je celkem půl milionu. Hlavně na vesnici, kde to má, jak se říká v režii, ten vejminkář, senior sedlák, který nemá 140 tisíc na nový kotel, protože hned se zvedla 300% cena toho kotle, když to by vyhlásili. Čili to znamená, když bychom spoléhali jenom na to, co řekne tato vláda nebo ten prezident, tak bychom se nikam nedostali, čili my musíme být v každém vesnici, v každé vesnici, nejenom kde je Národní výbor, ale v každé vesnici vlastní takové koop, jak budeme tomu říkat družstva, čili kooperativ. Tam je 15 lidí, každý člen má jeden hlas a Babiš tam nemůže vstoupit. Děkuji. Prostě, já jsem teda v
tady s řadou věcí nemohu souhlasit s panelisty, ale zásadně jako třeba pokud tady byla i zmiňována ta sociální demokracie, jakože nemá žádný řešení a tak, tak já si myslím, že vás hlavně ani nenapadají ty zásadní řešení, které skutečně řešení přinesou. A to si myslím, že zejména kupu věcí nejde házet na supermarkety, pokud je prostě špatná zemědělská politika, pokud je špatný třeba dorovnání dotací, jsou likvidováni čeští zemědělci, je problém prostě vyprodukovat nějaký český třeba vepřový a tak. Vozí se to ze zahraničí, je to důsledek špatné zemědělské politiky a ne primárně to, co nám tady jako nabízejí supermarkety. Zrovna tak strana zelených vlastně pravicový vlády a tak přišli teda s výrazným zdražováním, s nápady rovný daně, že jo, různý poplatky a tak, lidi to zatěžuje. Řada má prostě stop, že jo, na ty důchody a tak. Čili pokud rostou výdaje, první, kde se teda dá šetřit, to jsou ještě potraviny. To znamená, pokud mám mít peněz, snažím se šetřit na potravinách a tím je daný to, jaký potraviny jsou mi nabízeny, nebo jsou nám jakoby nabízeny. Čili špatná ekonomická jako situace, do které nás ten způsob vládnutí v současnosti dostává, není věc, kterou primárně způsobily supermarkety. Docela se mně jako třeba nelíbí, že se na supermarkety mnohdy jako hází to, že nenabízí české produkty nebo od místních producentů. Když si vezmeme sortiment třeba potravin, tak souhlasím s tím, že třeba víc než polovina těch potravin je třeba zahraničních. Něco jsou třeba mléčné produkty, které se dovezou za hranice, protože německá mlékárna zaplatí o desetník víc na litr a vozí se to teda touhle oklikou, což je zase jako primárně chyba trošku někde jinde. Ale v zásadě, pokud jde o trvanlivé věci, sušenky a tak, ty jsou všude stejné. Ať je to malá prodejna nebo supermarket, v podstatě u trvanlivého zboží, tam je víceméně nabídka stejná, u těch malých obchodů především menší výběr a tak. Ty supermarkety nabízejí nějaký jako bonus navíc v podobě, byť teda i zahraničního zboží, po který má mnoho českých spotřebitelů šáhne, protože na to kvůli špatný vládní politice nemají peníze. To je snadno řešitelný tím, že se ty lidi třeba stolik jako neškrtějí a tak dále. Další věci jsem tam měl třeba jako s tou sojou a tak sice se k nám do Evropské unie třeba vozí hodně soji z Jižní Ameriky a tak, ale je kupa lidí, kteří třeba jedí přímo soju, jsou to vegetariáni a tak, takže jako jestli třeba z tohle je ekologický přístup nebo není ekologický přístup, toť otázka, no. A další věci jsou třeba, co nejsou třeba čerstvé potraviny. Co jsou čerstvé potraviny, právě pečivo, tak je u těch supermarketů mnohdy, vzhledem k tomu, že na to je i nějaký tlak, nějaký zájem, tak je možný zaznamenat, že třeba Kaufland v Praze využívá pekárny, Michalský pekárny, a tak mnohdy se využívají místní jako dodavatelé. Čili tohle to není problém velkého obchodu, jako spíš ty poptávky ze strany jako zákazníků. Řady věcí je možný docílit, konec konců ani ty supermarkety, které jsou mnohdy na sídlištích, a ty takzvané Alberty a tak, nejsou nic jiného než starý socialistický sámošky, které jsou akorát předělané, mají tam logo Alberta, je tam třeba jiný sortiment, to ti otázka. Takže to asi se... Já si nezvládnu reagovat úplně na všechno, jenom co jsem si stihl zapsat. Já sám souhlasím v jedné věci, možná v jediné věci, a to je tedy to, že skutečně to, co jsem tady vlastně kritizoval, v čem ty supermarkety dělají, tak to jim umožňuje to prostředí, ve kterém jsou. Takže ano, a já jsem to tady i říkal, to, že prostě je špatná legislativa, která by regulovala, jim samozřejmě umožňuje vyrábět nekvalitní potraviny, jim umožňuje stavit větší prodejny, než jsou povoleny, jim umožňuje, a mohl bych teda příklady, kdy prostě vlastně byly postaveny ty stavby na černo a počítali s tím, že pokuta 200 tisíc za černou stavbu se jim vyplatí, protože začnou o půl roku dřív prodávat, kvůli spoustě supermarketů byly zbourány třeba kulturní památky.
Stejně tak, co si dovolují ty řetězce vůči zaměstnancům, tak vzhledem tomu, že velká část těch řetězců neumožňuje odborové sdružování nebo ho výrazně stěžuje, tak vlastně ty stejné řetězce by si třeba v Německu nikdy nedovolili. To můžete o tom se popovědět s odborovými pracovníkama, kteří pokoušeli zaklát. Takže tohle jde. Takže ano, skutečně je to to, co jim vlastně jako my, jednak jako občané, občanské iniciativy, ale samozřejmě jako ti vládnoucí a tu legislativu, kterou vytváří, umožní. Co se týče toho, co jste říkal, že, nebo aspoň já jsem tak pochopil, že lidé vlastně preferují tady nakupování v těchto řetězcích proto, že vláda je škrtí a že vlastně mají málo peněz, ono to tak jako se trošku nabízí, ale mě by zajímalo, že tak skutečně je, protože největší boom těch nakupování v těchto řetězcích nebyl v době ekonomické krize, naopak byl za doby, kdy Česká republika měla velký růst. A hlavně ono na tom, těch faktorů, proč lidé chodí nakupovat, je vlastně celá řada. Kromě toho, že třeba už nemají jinou možnost. Tak já tady mám takový zajímavý graf, který, když se ptáte lidí, čtete si informační letáčky v řetězců, tak Česká republika je fenomén v evropském prostoru, že 75% lidí čte ty letáky a okolo 30% lidí přiznává, že podle ní nakupuje. V zemích západní Evropy ta čtenost je okolo 30% a počet lidí, který podle ní nakupuje, ještě menší, takže tam už jsou jiné formy reklamy. Stejně tak vám lidé řeknou, že výhodou je, že tam ušetří spoustu času, že tam nakoupí všechno pod jednou střechou. Já nebudu ukazovat všechny ty grafy, ale jeden si přece jenom neodpustím. Je to takzvaný graf impulzivních a plánovitých nákupů, tedy to, jak velké procento lidí v těchto obchodech nakupuje impulzivně a jak velké procento v nich nakupuje plánovitě. A jenom pro ty, co z vás nevidí, tak u hypermarketu těch počet jako plánovaných nákupů je 7%. Tedy vlastně 93% lidí tam nakupuje pod vlivem reklamy. My jsme se teďka mohli bavit o tom, jak ta reklama funguje, jak je možné, že třeba reklama, která v západních, která třeba například v Německu, když se prodávalo za dumpingové ceny, byly tam nějaké kartelové dohody, tak de facto antimonopolní úřad proti řetězcům tvrdě zasáhl, proč se něco takového neděje. Ale myslím, že ten problém není tak jednoduchý, že lidé prostě chodí nakupovat do těch řetězců jenom proto, že jsou na tom finančně špatně. Protože ono hlavně to, že řetězce mají levnější ceny, tak to je mýtus. Diskontní prodejny, to si můžete udělat prostě tím, že jdete na tržiště a pak se podívejte, kolik to stojí v diskontu. A když se podobné výzkumy dělali v zahraničí, tak zjistili, že třeba u velkých hypermarketů, které prodávají okolo 70 000 druhů zboží, tak to skutečně levnější zboží je asi jenom u 2% toho zboží. Zase, já nebudu to zkoušet na vás, ale když dělám besedy na školách, tak si vždycky ptám těch studentů, víte, kolik stojí chleba, kolik stojí rohlík, většinou každý ví ještě, kolik stojí čokoláda, kolik stojí pivo. A takže když Kaufland začal prodávat rohlíky za 10 haléřů, tak vlastně každý si uvědomil, to je výborná sleva a bylo to vlastně to, co přilákalo ty lidi do toho Kauflandu. Ale pak stačí se zeptat, a kolik stojí 200 gramů borůvkové marmelády. A někdo říká 30, 40, 50. A to je vlastně ten způsob, jakým oni de facto manipulují s těmi cenami. Když se podíváte to, co je v těch katalozích, v reklamách a podobně, tak to je zboží, u kterého si většina lidí pamatuje cenu. Tam oni třeba skutečně na některém tom zboží prodělávají, ale smyslem není prodat tohle zboží. Smyslem je dostat vás do toho obchodu a zařadit vás mezi těch 93% lidí, kteří tam nakoupí to ostatní a kteří si právě k 10 rohlíkům, na kterých ušetřili 10 korun, koupí jednu borůvkovou marmeládu, která byla o 20 korun dražší a vlastně mají to zpátky. Takže s tou cenovou politikou je to daleko složitější, než že by to bylo tak čistě ekonomicky, jak jste vy naznačil, i když by to bylo samozřejmě hrozně jednoduché, kdyby to takhle a dobrý, protože kdyby to takhle bylo, tak stačí vyměnit vládu a ten problém by odpadl, ale obávám se, že to tak teda není a zatím ty výzkumy, které na to byly dělány i třeba v zemích západní Evropy, kde zkušenost expanzí těch řetězců je vlastně od začátku 50. let a už od těch 50. let tam vlastně vznikají nějaké regulační mechanismy, tak ukazuje, že je to daleko složitější a provázanější společenský fenomén. Prosím. Já bych rozhodně v těch hypermarketech neviděl nějaké čiré zlo, jo. Když to mám nějak srovnat. Já třeba mám jako dobré zkušenosti s Globusem, s tím zličínským ovšem jenom. Jako, co do jako šíře sortimentu, jo, jako úrovně prodeje i cen, jo. To je obrovský zlepšení, kdybych to měl nějak srovnat s poměrem před 20, před 10 lety. Jo.
Ale mě vadí to, že není hypermarket jako hypermarket samozřejmě, že se mezi nima vůbec nerozlišuje. Jo. A že já nejen, že nemůžu nějak veřejně kritizovat, protože by na mě poštvali hejno advokátů, že já ho nemůžu ani pochválit, protože to je takzvaně jako reklama, to se jako nesmí, nebo to mě jako velmi vadí. Jo. Já tam nakupuju pravidelně, samozřejmě je to daleko, je to 10 kilometrů pro mě, takže pokud tam jedu na velký nákup autem, tak to je pro mě dost jako luxusní, protože jsem penzista, takže většinou to tahám prostě jaksi v báglu na zádech, jo, jedu tam metrem, ale prostě pro mě je to jednoznačná volba, že jo, naprosto pozitivní. Na rozdíl třeba od Teska Pitomio, který je sice blízko u mě, jako u Anděla, že jo, ale je jako co do i toho sortimentu a hlavně co do cen, to je prostě nesrovnatelný. A to nikde není zveřejněný, jo, to srovnání těch cen, tam jsou takový ty kače a nejnižší cena, to naprosto prolhaný, že jo. Já možná na vysvětlenou, já přestože asi jste pochopili, že můj vztah k těmhle řetězcům je spíš rezervovaný. A pracuji v organizaci, kde máme v etickém kodexu, že třeba neproplácíme účty a nenakupujeme věci pro organizaci, které jsou pořizovány v těchto řetězcích. Tak primárně cílem těch našich aktivit není zastavit řetězce, zbourat ty, co stojí nebo podobně, ono to je kromě toho, že to nereálné. Ale jde vlastně zachovat skutečně možnost volby. A my teďka se nebavíme o tom, jestli by jsme měli mít míň hypermarketu, protože už tady prostě jsou a minimálně životnost těch budov je nějakých 20-30 let, takže někde budou. Ale jak de facto zachovat možnost nakupování pro ty lidi, kteří prostě do hypermarketu nechtějí, kteří nechtějí trávit průměrně nějakých těch 3-4 hodiny v řetězci, kteří nechtějí utratit průměrně 1500 korun za nákup, kteří si chtějí prostě dojít pěšky, kteří z, ať už z etických nebo prostě z praktických důvodů preferují jiný druh nakupování, kteří třeba chtějí nakupovat v centru města. A vlastně to, o co se snažíme a to, co třeba vyřešila nebo řeší řada těch západních měst a řeší to úspěšně, je prostě vytvořit určitou rovnováhu. To znamená, aby lidé, kteří chtějí nakupovat v supermarketech a hypermarketech, aby tu možnost měli. A lidé, kteří prostě chtějí nakupovat jiným způsobem, aby tu možnost volby také měli. To, co jsem vlastně tady snažil říct, u nás ta možnost volby se ztrácí. U nás prostě existují lokality, kde vy si skutečně nemůžete vybrat. A stejně tak, aby nejenom zákazníci měli možnost volby, ale aby i producenti a distributoři měli možnost volby. To znamená, když je odmítne Tesco, tak aby jim řekl, no dobře, tak fajn, tak my se nedomluvíme s Teskem, tak je tady prostě 30% trhu nebo 40% trhu vlády nezávislí pro prodejci, tak my se domluvíme s něma. Aby když bych to měl říct hodně, trošku jako usměvem, aby skutečně ten trh na tomhle poli fungoval, protože on tady skutečně nefunguje ani ten trh, tady nemusíme být žádní levicoví radikálové, kteří chtějí nějakou plánovitou ekonomiku, když samozřejmě i to je v debatě, ale tady skutečně jde o to, že tady přestal fungovat ten klasický kapitalismus, ten klasický trh, prostě tu plánovitou ekonomiku si tady udělali ty řetězce, ale jenom pro své potřeby. Oni si to neudělali nějaký veřejný zájem a neplánují to s ohledem na nějaké zákazníky, ale plánují to vlastně s ohledem na svoje potřeby a hlavně na potřeby těch nadnárodních korporací v zahraničí. A to je vlastně, když se počítají takzvané lokální multiplikátory, kolik jaká investice přináší do regionu. Tak zatímco, když máte někde malý obchod, který funguje, zaměstnává místní lidi, má nějaký zisk, zaplatí tam daň, rozšíří si ten obchod, vezme něco od místních, tak vlastně většina těch peněz, které tím obchodem protečou, zůstanou v regionu. U supermarketu je to tak, že prostě ta nadnárodní korporace investuje nějakou částku, postaví v tom regionu ten řetězec a pak vlastně ten řetězec už jenom ty peníze z toho regionu vysává, protože ať už jsou třeba daňové úlevy, ať už je to forma daní, ale jde to hlavně do té zahraniční národní korporace, která to využije ty zisky z toho, že potom expanduje dál na Ukrajinu, v Srbsku, v Rusku a podobně. Já bych ještě otočila naši pozornost směrem k tomu zemědělství. Napadla mě jedna otázka v souvislosti s vstupem České republiky do Evropské unie. Pamatuju si takové ty billboardy s nadšenými zemědělci, kteří už se všichni hrozně těší do Evropské unie a svítá se pro ně na lepší časy. Jaká je realita? Znamenal ten vstup České republiky do Evropské unie nějakou pozitivní změnu? No je otázka, je otázka, co pokládáme za pozitivní změnu. Protože když si uvědomíte, co se stalo s českým zemědělstvím, tak je to z hlediska mého jako aktivního zemědělce katastrofa a z hlediska koncového zákazníka
máme tady zboží a sortiment, jako je v celé Evropě. Máme tady určitě víc tropického ovoce, než jsme měli, máme tady určité alternativy jiné zeleniny, než jsme mývali, ale bohužel ne české. Takže já se pokusím zase o takový příklad. Od 12 let jsem pomáhal se sklizní třešní na státním statku Litomyšl. To už je opravdu hodně dávno. A my jsme prodávali chrupky, opravdu prvotřídní chrupky, maximálně za 4 koruny kilo, ale spíš za 2. A rovnou ze statku, z těch klecí, tak jak jsme to dopoledne načesali, tak se to odpoledne prodalo, anebo se to odvezlo ke zpracování. Kolik stojí třešně v obchodě dnes? A ta kvalita nic moc. Vzpomenete si? 80. Tak, ale nepochybně nejsou české. A víte, v čem je problém? Víte, kdo sklízí ještě třešně v České republice? Já znám jediný podnik. Slatina na Litoměřicku. Ale Češou to Polky. Ne Češi. Protože za tu mzdu, kterou můžou zaplatit, by to žádný Čech nedělal. Broskve. V loňském roce jeden velký pěstitel na Mělnicku nechal celou úrodu broskví spadnout na zem, protože není schopen konkurovat cenou a nevyplatí se mu očesat české kvalitní broskve a nejsme schopni konkurovat ten italský. Česnek. Kolik stojí kilo česneku? Čínského nebo španělského? V současné době asi tak 120 korun a pohybuje se to od 80 do 120 korun kilo. Český, a to ve velkých uvozovkách, protože není ani slovenský, ale je většinou polský, ale vydává se za český česnek, stojí 180 korun kilo. A já jsem začínal, je to bohužel už 42 let, v zemědělském podniku, který byl specializovaný na pěstování česneku na Moravském Slovácku. Takže vrátím se k tomu, co tady před nějakou chvílí zaznělo, co přinesl vstup do Evropské unie, tak z hlediska toho pohledu výrobního absolutní lenost. A já se pokusím to zase uvést na příkladech. České zemědělství se nepochybně pochlubí za loňský rok mimořádným úspěchem, protože ten hrubý domácí produkt bude zase 1%, ale bude to nějakých 32 miliard. Ale 19 miliard přiteklo z Bruselu. Takže takhle jsme na to. A ty dotace skutečně ty lidi nenutí k ničemu, k žádnému přemýšlení, k hledání cest. Opravdu to tak je. A co se týče obnovitelných zdrojů, tak víte dobře, že od loňského roku máme nový zákon, který se drze nazývá POZE, neboli podpora obnovitelným zdrojům energii, ale nemá to s podporou nic společného. Ve všech cenových relacích jsme šli dolů. Ale důmyslně to připravuje platformu pro Temelín 2. Ale když si vezmete, proč zemědělci začali budovat bioplynové stanice, tak je to velmi jednoduché. Já jsem to pro 108 zemědělských podnikatelů spočítal v České republice, protože to je trošku moje práce. Postavit bioplynovou stanici je 3 až 18 krát efektivnější, než dělat obilí nebo mlíko nebo maso. Záleží na tom, jakou tu strukturu výrobní ten podnik má. Takže než dělat ztrátově mlíko, než dělat ztrátově vepřové maso, tak je skutečně daleko výnosnější pro toho zemědělce vyrábět elektrickou energii a teplo. To je racionální přístup zemědělce, ale je to naprosto totální deformace role zemědělce ve společnosti, protože my bychom se skutečně měli primárně postarat o kvalitní a levné potraviny pro naše spoluobčany. Děkuji. Proto asi ta Unie uděluje ty dotace, že se to nevyplácí. K tomu si dovolím jedinou poznámku. Víte, jak vznikli pražští zemědělci? Znáte pojem pražský zemědělec? Ne. To je většinou renomovaný právník, který má 2,5 tisíce hektarů na Šumavě. A proč je má?
No z velmi racionálních důvodů. Protože když si dostal dotace, mohl si pronajmout a nakoupit tu půdu, dneska dostává tak 11 400 na hektar a má jedinou povinnost. Do 30. června a do 31. října mít travinu na těch svých pozemcích vysokou maximálně 30 cm. Takže on si to nechá službou dvakrát posekat. Ta služba je relativně lehká, levná. Tu sklizenou hmotu soustředí někde do balíku, v lepším případě to odvezou do kompostárny, v tom horším případě to odvezou do lesa, tam to nechají nahromadě, až to samo o sobě schnije, ale když si vezmete 11,5 tisíce na hektar, ta služba stojí třeba 2000, 2,5 tisíce, máme vyděláno velmi jednoduchým způsobem. Takže myslím si, že v řadě případů ty dotace z Bruselu nejsou cíleně jaksi zaměřeny tam, kam mají být. A teď řeknu tu svoji představu, kterou se snažíme vehementně prosadit, protože si myslím, že od toho tady jsme. My jsme totiž zapomněli vyrábět. My jsme dneska na úrovni třetiny nebo čtvrtiny stavu krav, které jsme měli v roce 89-90. Máme 340 tisíc kusů dojnic a měli jsme jich 1 200 000. Ta produkce mléka velmi radikálně stoupla. Stoupla ale ze dvou důvodů. Za prvé se tady začal chovat holštinský skot, který je větší a produkčně z hlediska produkce mléka daleko produktivnější, ale mléko obsahuje místo 4% tuku 3,4% tuku, obsahuje míň bílkovin. To nese sebou právě chov holštinského skotu. To maso z těch zvířat je daleko méně kvalitní než třeba červenostrakatého skotu. Zlikvidovali jsme téměř celý chov prasat a nenahradili jsme to chovem drůbeže, což řada zemědělců předpokládala, že k té náhradě dojde. Zvedly se významně stavy skopového, to znamená ovcí, koz, ale ne tak významně, aby to ovlivnilo trh, protože my nejsme tradičními konzumenty skopového masa. No, nic moc, přestali jsme vyrábět. A když si uvědomíte, že nové hodnoty toho materiálního druhu skutečně vznikají pouze ve výrobě, tak vám musí být naprosto jasné, že ten venkov musel zákonitě schudnout. Protože když se tam nevyrábí, názorný příklad z Evropské unie je takzvaný greening. Ozelenění, zatravnění orné půdy, to je v českém prostoru naprostý nesmysl. A řeknu proč. No protože tisíce generací našich předchůdců hledali, jak co nejintenzivněji využít ten prostor, ve kterém pracovali. A to včetně půdy. A zjistili tou svojí zkušeností, kde může být orná půda a kde může být louka a pastvina. To, že nám to Evropská unie vyčítá, že máme vysoké procento zornění, je nesmysl. To je naše historická zkušenost. Já tady nemluvím o uměle vysušených pozemcích, o zmeliorované půdě. To v řadě případů bylo nutné. A v řadě případů to se toho do dneška využívá. Na druhou stranu, a to je pravda, nám utíká voda z krajiny. To znamená, ten odtok té vody je skutečně urychlený a ne vždy pro dobro věci. Ale to jsme schopni zase vrátit. Nejsme schopni udělat z jednoho 100-hektarového lánu 25-hektarových polí. To je blbost, protože na to už dneska nejsou ani lidi, ani technika. Dnešní generace zemědělských strojů je stavěná právě na těch 60 až 100 hektarů. To, co se dneska běžně v provozu používá. A je nesmysl se vracet k tomu, co bylo, aby jsme tady tahali
zvířata tahali jeden obracák plouch a za ním šel chudák, který se jenom nadře. To byly takové ty myšlenky toho pana ministra Kubáta, že? Malé rodinné farmy. To nemá naprosto žádnou perspektivu. Já uznávám, že rodinná farma dneska musí tu rodinu uživit. A aby ji uživila, tak se bavíme u normální struktury zemědělské výroby, to znamená rostlinná, živočišná výroba na úrovni 150-200 hektarů. Ti 60 hektarový musí chodit do práce, jinak se neuživí. A 10 hektarový to musí být úzký specialista. Léčivé rostliny, opravdu nějakou speciálku. A nebo to má dovedené do finále, to znamená, tak jako jsme to kdysi udělali my, sklidili jsme svoji potravinářskou pšenici, zpracovali jsme ji v prvním malokapacitním mlýně v České republice, otruby šly rovnou do míchárny krmných směsí, měli jsme svoje tři pekárny a dokud jsme měli svoje obilí, to znamená vysoce kvalitní s vysokým obsahem lepku, tak jsme měli jediný problém. Do klece, do které se mělo vejít 100 rohlíků, se nám jich vešlo 80. To byl jediný problém, který to mělo. Jakmile jsme začali nakupovat obilí pro výrobu ve mlýně, tak se nám tam vešlo těch 100 rohlíků taky. Jo? Takže ono to má trošku takovou zvláštnost, to zemědělství. Já si myslím, že málo kdo si uvědomuje, jak vážný stav toho zemědělství je, když si uvědomíte, že za 22 let nám zmizelo 250 000 hektarů zemědělské půdy, absolutně, tak je to naprostá katastrofa. Největší okres je okres Kladno, který měl 60 asi 7 tisíc hektarů, takže takovéhle 4 okresy zmizely a už se nikdy do té zemědělské půdy nevrátí. A to i přesto, že máme zákon o zemědělství. Máme tady zákon na ochranu zemědělského půdního fondu. Jak je to vůbec možné? No, protože se nedodržují zákony. V tom je ten zásadní problém. Obchází se, hledají se cesty, podplácí se a tak dále a staví se na té nejkvalitnější půdě. Jak dlouho si myslíte, že se tvoří 1 cm půdy? Typněte si. 100 milionů roku. 1000 let. 1000 let, přátelé. A my jsme o 250 000 hektarů přišli. Klíďo píďo. Hrůza. Děkuji. Prosím, poslední otázka. Já jsem ještě chtěl trošku reagovat k té ceně. Já docela bych se i rád s panem Štefancem sadil nebo i dohodnul na nějakým třeba ukázkovým nákupu a tak. Já mám taky smysl pro sázky, baví mě to. Jednoho senátora jsem takhle zpřiměnil na solární kolektory na střechách docela a tak. Takže já bych řekl, že takhle v těch obchodech pro mnohý lidi je stále jenom ten jeden jako výrobek a to nejlevnější. Čili jako pokud by šlo tenhle ten nákup, tak bych to směřoval třeba i k tomu, že sušenky, pomazánkový tuk a tak, kde teda jako nakoupím levnějc, jestli teda v malém obchodu nebo teda v tom supermarketu. Myslím si, že řada lidí do těch supermarketů jezdí tím způsobem, nakupuje akční zboží, plus teda samozřejmě koupí mlíko a chleba a to je všechno vlastně nic jako jináč, co není jako zlevněný, to se dneska nekupuje, čili to je dnešní jakoby věc. Takže jako v nějaký takovýhle relaci, já si myslím, že i z logiky věci, s tím, že řada třeba vietnamských obchodníků a tak nakupuje právě třeba v supermarketech a tak, tak už z logiky věci nemůžou mít levnější výrobky, než teda jako to, odkud to nakupují, že jo. Takže jako to je jedna věc a pak by mě docela zajímalo, jestli to nesehnutí a tak se zaměřuje i třeba na to, jakým způsobem využít staré továrny nebo nějaké budovy, které jsou v centrech měst, protože já si myslím, že není nutné nakupovat někde na okrajích měst. Já auto nemám, nakupuju přesto jako v supermarketech a tak prostě nic moc jiného mi v tuhle chvíli jako nezbývá. Myslím si, že i ten češtější nákup, kvalitnější nákup, ten si řada lidí bude moct dovolit skutečně, až bude mít víc
peněz a jestli teda jako těm starým budovám v centru města a tak, jestli se snažíte nějak jako využít, protože já si myslím, že právě pro ty supermarkety jsou hodný. Děkuji, já začnu tím koncem. Ano, snažíme se, jak v městě Brně, kde působíme, tak i tam, kde jsme třeba dělali poradenství pro nějaké místní samosprávy, tak říkáme ano, pokud si myslíte, že skutečně ve vaším obci, ve vašem městě je potřeba tady tenhle druh obchodu, supermarket, hypermarket, tak jednak se na to dají zpracovat analýzy a dá se zpracovat to, jak třeba velký by měl být, kde by měl být lokalizován, v případě jaký sortiment by měl být. Vím, že třeba takhle se to nechalo zpracovat město Tišnov. A pak se snažíme hledat v územním plánu těch obcí tady takzvané brownfieldy, tedy ty plochy po starých továrnách, ekologické zátěže, tak jak jsme o tom mluvili, že to funguje v západní Evropě. Jediný problém, který tahle naše vize a snaha má, tak samozřejmě, že ti investoři v momentě, kdy mají možnost stavět na zelené louce, na volné ploše, tak proč by chodili do brownfieldu, protože je to výrazně dražší. A bohužel většina těch obcí jim to třeba těmi územními plány umožní. Zase Brno příklad má zpracovanou mapu brownfieldů, myslím, že je dokonce přístupná na internetu, takže vy si můžete rozkliknout, kde jsou všechny tyhle věci a kde můžete investovat. Ale v momentě, kdy vám město Brno řekne, no a když se vám bude líbit brownfield, tak tady máme zahrádkářské kolonie, v novém územním plánu je, že se má zrušit 60% zahrádek v městě Brně, proč byste šel jako investor do brownfieldu a teď to nevyčítám tomu investorovi. Ten samozřejmě v tom konkurenčním boji se snaží obstát, takže nebude investovat zbytečné peníze, do kterých ho nikdo nenutí. Na co se týče těch kontrolních nákupů, já ty věci, které jsem říkal, tak já jsem tady necitoval všechny zdroje, ale všechny najdete na těch stránkách hyper.cz. A většinou já vycházím z informací, které buď zpracovává agentura Incoma nebo GFK, což jsou vlastně prestižní agentury, které to dělají přímo pro ty řetězce, takže jsou to vlastně informace, které poskytují sami ty řetězce. A já netvrdím, a netvrdil jsem tady za celou tu debatu, že se nedá nakoupit v supermarketu a v hypermarketu levné zboží. Já jenom tvrdím, že to levné zboží, za které se prodává, tak je vlastně zboží, které jehož smyslem je přitáhnout toho člověka do toho obchodu. S tím, že se počítá, a statisticky je to prostě spočítáno, že většina lidí to nakoupí jiné zboží. Ano, existuje 7% lidí, kteří chodí nakupovat do hypermarketu, nakoupí si skutečně jenom to, co je tam výhodně levné, a ti jako na tom vydělají. Ale samozřejmě ten řetězec jede na těch 93%, kteří tam právě nakoupí ty jiné věci. Protože ono, kdyby to bylo tak, že skutečně lidé nakupují ty takční slevy, tak by ty řetězce museli zkrachovat, protože skutečně rohlík za 10 haléřů nebo pivo Starobrno, které není úplně moc kvalitní, ale když ho prodávali za korunu 90, tak myslím si, že skutečně jako má navíc. A to není, neříkám, protože byl nějaký jeho fanoušek. Takže kdyby tam skutečně většina lidí chodila nakupovat jenom to zboží, které je výhodné, tak by ty řetězce nemohly fungovat. Ale už třeba to, že když vy budete jako producent třeba piva a ten řetězec vám řekne, když chcete, aby to zboží bylo v zatáčce toho řetězce, nebo aby bylo ve výši očí, což jsou nejvíc lokality, kde se nakupuje, a vy za to musíte zaplatit, tak znamená, že tam potom vlastně to nakupování, úplně ta cena v tom není rozhodující, že skutečně hrají. Já vám můžu přečíst, to je taková skoro úsměvná věc, ale dělali se pokusy, jak funguje hudba na zákazníky hypermarketu. A zjistilo se, že když se hudba zpomalila ze 108 na 60 taktů za minutu, tak lidé zpomalili chůzi, zůstali v obchodě déle a tržba se zvýšila o 38,2%. Říkám, to jsou všechno věci, které si přímo vlastně jako zpracovávají ty hypermarkety. Oni mají skutečně obrovskou škálu za sebou psychologů, marketérů i urbanistů. Teď se třeba zjistilo, že existují vůně, které podporují jako chuť lidí nakupovat. Jaká vůně vám evokuje to, že byste měli si dát něco k jídlu? Pekárna, přesně tak. Zjistilo se, že prostě vůně pečiva lidi nutí daleko víc nakupovat potraviny. Proto když se podíváte na velké řetězce, tak je tam třeba jedna, dvě pekárny jsou většinou ještě rozmístěné, aby to vlastně ten prostor provolnili. To, že se tam rozmražuje to pečivo, to nehraje roli. To je prostě o to, že to tam voní.
V některých velkých řetězcích ve Spojených státech u Walmartu se zjistilo, že by tam těch pekáren muselo mít strašně moc, takže se tam ta vůně jenom tak rozprašuje už uměle. Ale ono to funguje taky. To stačí. A zase říkám, ono to všechno působí jako hrozně jako zábavně směšně, to vlastně není možný, ale když se podíváte na to, kolik vlastně ty řetězce vynakládají na tenhle třeba druh reklamy, na tenhle druh výzkumu, tak zjistě to funguje jako film Český sen, asi nezbývá, není nic lepšího, než se na něho jako podívat, kde některé z těch věcí fungují. Mě na tom třeba nejvíc zarazilo to, když si uvědomíte, jak film Český sen, jak se o tom všude mluvilo, a měl jsem pocit, že všichni v republice musí vědět, o co to bylo a jaký to byl dokument. A jeho autoři si myslím nechali po roce zpracovat výzkum veřejného mínění, co si lidé představí pod značkou Český sen, a přes 11% lidí řeklo, že je to český hypermarket. Takže to ukazuje skutečně, jak ta moc té reklamy je jako silná, bohužel. Já si dokonce pamatuju výzkum, kde se zjistilo, že když se pustí italská hudba, tak si lidé kupovali italské víno. Že se v obchodě s vínem testovala hudba. Nebo jenom ten labirint, který člověk musí projít, aby se dostal k tomu levnému zboží, za kterým jde. Navíc jednou za měsíc se to zboží přeskládá, aby lidé, kteří tam chodí pravidelně, tak aby neměli svoji cestičku. Existuje profese, nevím, jestli to víte, profese přeskládávačů v hypermarketech. Je to tým lidí, opravdu velký tým lidí, který nastupuje v momentě, kdy poslední zákazník odchází, a jeho úkolem je přeskládávat to zboží. Tady ten tým lidí se najímají různé hypermarkety a ten tým lidí cestuje po České republice nebo několik týmů a přeskládávají to zboží tak, abyste to nenašli na tom místě, kde jste to našli minule, abyste museli procestovat ten hypermarket. Tak jenom to je taky další taková bizarnost. To, že například koření v hypermarketech není seřazeno abecedně, tak to není, že by tam měli takový nepořádek. To je záměrně, protože jdete si koupit, chcete dělat bramboráky, tak chcete promajeránku a česnek. Ale v momentě, když to nemáte abecedně a projíždíte všech těch 100 pytlíků kořením, tak zjistíte, že kurkuma vlastně taky dobrý, pískavice v akci 2+1 zdarma, tak proč to nevyzkoušet. Tohle fakt skutečně jako funguje a ty řetězce, kdyby to nefungovalo, tak by do toho ty peníze nevrážilo. Takže poznámku. Vzpomenete si na film Slunce, seno, jahody, jak ten krávám jsme nasadili sluchátka, tak aby se z nás nestali taky takový hovátka boží. Já bych chtěla poděkovat oběma našim hostům, vám, že jste přišli. Chtěla bych vás pozvat na příští diskuzi, která se bude věnovat velmi podobnému tématu, na které jsme tady několikrát narazili, a to bude to diskuze o kvalitě a plýtvání s potravinami. Jedním z diskutujících bude například Václav Beneš, z teď hodně známého D-testu, takže vás srdečně zvu. Ještě jednou moc děkuji. Milanu vypřeji příjemnou cestu do Brna. A vám příjemnou cestu na Dobříš a doufám, že se brzy zase uvidíme. Děkuji.